Že v srdci ta je to takový nejvíc a nejhůř studený místo. Spící sobky se probudí, byl dlouho pryč kolem a v okolí, teď toužil a chtěl cítit blízkost. Čekaj, to je nechutná. Agentku prdám si koláč, hážu kříž na zem, hlavu mám nízko. Mezi ní byly detaily, jako si rodiny, který se rozpadne. Byl to šílený horor, hřeba taky vřízko. Mezi ní byly detaily, jako si koláč, který dopadly. Na ubru se na zem, ale na stole bylo čisto. Takový, že srdce buší hladový, cítíš to v sobě a víš to. Hrdinové nekeca jadou tam, kam nechce vůbec nikdo, na nejvíc a nejhůř studený místo. Čau lidi, tak jsem tady zas, jsem agent Cooper, radu po vás, prostě to najdu, už jsem blízko. Mezi ní byly detaily, jako si líčidlo, který dopadly. Na obru se na zem, ale po pláči bylo čisto. Mezi ní byly detaily, jako si líčidlo, který dopadly. Na obru se na zem, ale po pláči bylo čisto. Bolí to dlouho, bolí to dál. Bolí to dlouho, vzal za tu zataženou roletu. A mezi ní byly detaily, jako si líčidel, který dopadly. Na obru se na zem, ale po pláči bylo čisto. A mezi ní byly detaily, jako si líčidel, který dopadly. Na obru se na zem, ale po pláči bylo čisto. Hrdinové nekecaj a jdou do tmy. Hrdinové nekecaj a jdou tam, kam nechce nikdo. Hrdinové nekecaj a jdu do tmy. Hrdinové nekecaj a jdu tam, kam nechce nikdo. Hrdinové nekecaj a jdu do tmy. Hrdinové nekecaj a jdu tam, kam nechce nikdo. Hrdinové nekecaj a jdu do tmy. Hrdinové nekecaj a jdu tam, kam nechce nikdo. Proč? Co to bylo? Žaba nějaká.